ještě mi volej, ty stará svině dětkovská. Tebe nevolej mi dětku staré. Fakt chceš dědek nebo jo? Chceš dědek jo nebo jo? Musím se obsadit háj, kámo. Kámo! Klip! Hej, ten Chuck Splash nemusí dělat. Kámo, jsem noob! Chat, neklikujte to! Nikdy v životě. Už si to k tobě nedovolím. Miluji tě a můžeme spolu chodit, jelikož ty jsi gay, tak můžeme mít dva. Já jsem taky gay. Fuck. Hej, ten kdo to klipne, tak... Tak mu dám loket do akceptu. Tak ty vole, to je takovej laker, kámo. Nové video trio s Natálkou, nás, nepůjdeme na trio, protože hraje... Tryhardy, aby mohla protože mít... je zaprdana. Kámo, já do něho Why are you running? Я сюда. Давай, все бахаю. А, окей. Tak jsou týpce. No, já jsem slyšel. Ne, já jsem spadl. Oh, let's go. Kam mega ping? LOL. Kámo, halo, chat.